Dobrý den, jmenuji se Hana Ulíková a v dalším videu o používání Smart Ampu bych vás ráda seznámila s tím, jakým způsobem nechat nasdílet vám již dříve vytvořený workspace svým žákům či studentům. Nicméně můžeme sdílet váš workspace i s jinými uživateli, než jenom s vašimi žáky či studenty. Můžete stejný workspace sdílet se svými kolegy ze školy, což znamená s lidmi, kteří pracují na stejné doméně, ale můžete pozvat i účastníky, kteří pracují na doméně úplně cizí. Taktéž si někdy v budoucnu ještě ukážeme, jakým způsobem sdílet workspace jako klasický Google dokument. Teď už se však pojďme přihlásit do prostředí Smart Ampu, kde si zvolíme třídu a workspace. Já už jsem takto udělala a pojďme se soustředit na toto tlačítko, na tuto záložku, která nám umožní sdílení našeho workspaceu ostatním. Takže klikneme a pokud zvolím tady to první tlačítko, tak si můžu vybrat, jestli budu sdílet workspace přes účastníky své třídy anebo přes nově vkládané e-maily. Tak já mám žáky ve třídě už přiřazené, tak nechám tuto volbu. Dále vidíte, že mohu pracovat se studenty s žáky ze své třídy, buď se všemi najednou, nebo jenom pouze s individuálními vybranými žáky či studenty. Pokud zvolím toto zatržítko, tak můžu automaticky vložit žáky do seznamu užívajících nebo uživatelů toho mého workspaceu. Pokud bych zvolila to druhé tlačítko zatržítko, tak studenti se dostanou pouze do situace, kdy se na můj workspace mohou pouze dívat, ale zatím nemohou ještě sdílet tu pracovní plochu, nemohou tedy na ní nic vytvářet. Nicméně je to záležitost, kterou se potom velmi jednoduchým způsobem odstranit. Stačí jedno kliknutí a vaši studenti z koukání se mohou dostat do stavu možnosti práce. Pojďme potvrdit OK a dobře se dívejte tady v té levé části, co se bude dít. Vidíte, že mi naskakují vlastně jména studentů, žáků, které jsem měla už do třídy přiřazené dříve. Až se některý ze studentů z účastníků připojí, bude vlastně v té části, kde je teď moje jméno, to znamená v části seznamu účastníků, kteří jsou právě teď připojeni. Pokud byste zvolili toto zatržítko, tak vidíte, že je zdůrazněno nebo ukázáno vše, co bylo ve workspaceu vytvořeno. Pokud byste zvolili pouze jednoho z účastníků a ten dotyčný by ve workspaceu už předtím něco vytvořil, v tu ráno byste viděli vlastně vše, co ten dotyčný vytvořil. Ale potom ještě bych vás ráda upozornila na toto zatržítko, které vám umožní to, aby bylo vždy vidět všem účastníkům, kdo daný objekt vytvořil. Jo, vidíte, že vždycky tady nějaká ta zkratka bude a lze tedy potom dohledat, kdo vlastně vytvořil jaký objekt. Takže teď už jsme v situaci, kdy vaši studenti, vaši žáci se mohou přihlásit svým Google účtem, vyberou si třídu, ale ráda bych vás ještě upozornila na jednu drobnost. Když se vrátím přes toto tlačítko, vlastně o krok zpět bych řekla, to znamená, že uvidíme workspacey, které jsou pro tuto třídu vytvořeny, tak vaši studenti nepůjdou přes My Drive, ale přes Share with Me. Takže v okamžiku, kdy studenti kliknou, tak budou mít zde název workspaceu, který jste jim nechali nasdílet. Já tady mám workspacey, které mi nechal nasdílet zase někdo jiný. Takže vy přistupujete přes My Drive, studenti přes Share with Me. A já se vrátím zase ještě zpátky, abych vám ukázala to, jakým způsobem můžete jednoduše zamezit studentům, aby mohli ve workspaceu cokoliv tvořit. Takže
je to tímto tlačítkem. A když se podíváte, tak vlastně tady máte hlášku, že studenti tedy vás zatím nemohou následovat v práci, ale jenom v koukání. Ukončíte kliknutím na end, anebo tady máte ještě druhou možnost. No, vidíte, že ta hláška tady odtud vlastně skončila. Takže tohle to byl prosím vás jeden způsob, jakým nechat nasdílet vámi vytvořený workspace. Bohužel je toho trošičku více, já se k tomu určitě ještě někdy vrátím, protože sdílení je důležité a doufám, že jsem vám zase pomohla k tomu, abyste SmartAmp používali snadněji a tak, abyste byli spokojeni vy i vaši studenti. Budu se těšit zase někdy příště. Naschledanou.